Takže teda já jsem už u dalšího dílu Let's Play z Minecraftu s Morama. A v dnešním díle bych si chtěl dát do své farmy víc zvířat, protože mám tam jenom ovce a ty jenom dělají vlnu. A tady ty brambory mi zkrátka nestačí, takže budu potřebovat ještě nějaký zvířata další. Hlavně teda kvůli jídlu. Já si teda ještě musím vyhazovat tady ten bordel, všechny ty stroje, co mám u sebe. Který tady vůbec nechci, co mám v batohu. Jo, batohu další věci, co nepotřebuju, ale ty baterky ty budu potřebovat, ty se musím někde nabít. Moment, uhlí. Uhlí je tady. Tak, teď zajdu do Galaty Craftové místnosti, aby jsem si nabil ty baterky. Tak, předpokládám, že tady, ale ještě tady dokonce nějaká energie je. A něco mi tady žere. No, ale co? No, já fakt nevím, jestli mi tady žere tu energii, protože no to není, jako, jak si dovolte ten energetický modul mi žrát energii? Tak já to zkusím ještě takhle. Moment, tak se trefím na ten kabel. Tref se na ten kabel už. Ne, prostě, ono už teda asi není, co? Jasně, ono to asi jenom zaseknutý, takže nevidím kabel. Tak. A ještě teď to takhle oddělám a mě teď zajímá, co to bude dělat. Hele. Tak to fakt nechápu. Jako jestli to snad dokonce tu energii vrací zpátky, nebo to jsem dělal. To fakt nechápu. Sem to jít nemůže, protože tady je jeden vývod. Tady je vývod. A to je vlastně všechno. A jenom ten kabel ještě sem a sem. Tak už to začalo žrát strašně energie najednou. A přitom to nikam ani nevede. No dobře, to je nějakou záhadu, protože ono to jaksi žere energii, ale posílá ji někam, protože tady nikam není, aby to mělo poslat kam. No, to vůbec nedalo smysl, ale protože to nemá kam poslat energii, ale stejně to tam posílá. To, ne, nádrž se s duchem fakt dávat nebudu, baterku tam hodím. Tak, nabíjíš se. Já tedy mezi tím budu blbnout. Tak, samozřejmě na zvířata budu potřebovat spousta materiál, nebo už tady mám NASA workbench, ale asi protože, jo vlastně, já už vím. Tady ta místnost je moc nízká na to, aby jsem tady vlastně něco vyrobil. Takže NASA workbench tady nejde položit, dokonce nejde položit ani tady. Ačkoliv je teda 4 bloky vysoká místnost, vlastně to se nejde položit, tak to fakt nechápu proč. Evidentnost je ještě dokonce zat 5 bloků, jenomže to já už tady žádnou takovou místnost nemám. Takže to radši nechávám v bedně. A pokud bych chtěl něco vyrobit, tak použiju tree farmu, anebo normální farmu. Tak, mrkev jednu, nebo já se radši jednu všechny mrkve, kdybych měl náhodou hlad. A ještě nějaký obilí a sídy. Brambory předpokládám, že nic nežere. Tak vlastně tady mám ještě jeden kanistr. Tak já teď, ne, naplňovat nebudu, protože nevím, jestli nemám tady náhodou nějaký kanistr s palivem. Jo, tady je plný kanistr a jeden skoro plný. Tak já jsem předám další prázdnej. A vzduch ještě. Tak, ještě ten kabel vyhodím a tezat všechno, co potřebuju, i co nepotřebuju. A můžu se pustit do hledání zvířat. Ještě bych teda potřeboval nějaký to sklo, protože samozřejmě tam je to teda strašný, stejně jako je to strašný tady. Tady se dokonce leží mlíko, nebo co to je v tom? Moment, co to tam teče pro boha? Ono to teče sem, potom se teče zpátky. Vypadá to jak mlíko. A já vlastně nevím, co to je. Dejme tomu, že to je voda. To bude asi nejlepší řešení. Tak. Jo, jasně, už je to chvíli noc, takže já bych se měl asi radši někam schovat. Jo, ale nepadá tady asi dolů. Ale hlavně by se měl teda asi vyhodit jetpack do MFčka. Hele, to mi docela se prázdný to MFčko. Tak to nějak začalo sekat, dobrý. Tak já se jdu radši někam vyspat, jenomže ještě tam nevím, kde mám postel. Postel jasně, jo, tady je postel, dobrý. Tam něco je, jo, to je kráva. Jo, já se nemůžu spát, protože tady je nějaký monstrum. Tak spát prostě nebudu, no. To je taky řešení. Ale mě by zajímalo, kde to monstrum je, aby se ho mohl když tak zabít. Tady není? Není. Tady není? Taky není. Že bylo se dokonce nahoře? To asi těžko. To by jsem dávno na mě spadlo a zabilo by mě to, ale
Kde je to moc? Moment, tak znova. Znova. Pořád nemůžu spát, protože tady někde je monstrum. Jenomže kde to monstrum je? Toť otázka. Tak já se teda nenápadně budu podívat ven. Tak, sežere mi tady něco. Teď tady nic není. No a teda žádný monstrum tady nevidím. Tak nevím, co by mě to mělo teda zabít, nebo kvůli čemu nemůžu spát. Možná, že teda to tady nějaký z těch strojů bere jako monstrum, což tady nechápu vůbec proč, ale já prostě nemůžu spát, i když chci spát, ale prostě nemůžu. No to je teda něco. Pak nemůžu spát, tady nic, ale není žádná, žádný monstrum, žádná potvora. No tak ne, no, tak spát, no, ještě jinak. Opět nemůžu spát, tak prostě postel hodím někam jinam. To zase takový problém není. No a už spát můžu, takže dobrý. Já teda ještě půjdu vyměnit baterku, jestli tam ještě, jestli ta baterka ještě není plná. Což ona určitě asi ještě plná není, protože ty baterky se nabíjí strašně dlouho. Tak já se s vámi podívám, uhlí už je docela rozpryč a baterka. Hola, ta baterka už je docela plná. Tak já tam hodím ještě radši tu novou. To uhlí taky možná trochu zredukuju. Takhle. Tak, teď vylazu nějak ven. Moment, ještě jsem se na ně podívat, jestli je otevřeno nebo zavřeno. Protože já mám takovej dojem, že je otevřeno. Teď takhle vyhodím seat. Je jasný, že je otevřeno. Takže zase se podívám na svůj číselný kód, jak se zavírají dveře. Takže 2, 1, 3. Jsou zavřený. Jsou zavřen, dobrý, takže to funguje. Pak jsou zavřený. Jo, no, tak jsem tady zavřený já. No dobře, tak já se vylezu tudy. Tak nevylezu. Ale jo, vylezu, dobrý. Tak ještě musím vylézt i tudy. Tak, a jsem venku. A já teda jdu pro ty zvířata. Jenom ještě, jak jsem přesně na to jsem úplně zapomněl, na sklo. Protože sklo, já na něj úplně zapomněl, na to sklo. Tady myslím, že tady nějaký sklo ještě bude, ale nevím, jestli tady je. Nebo jestli tady vůbec je, no, prosím, ono tady ECP ani nemusí. Jo, takže tady je samozřejmě ani to sklo. Kde je to sklo teda? To bude asi ve skladu. No, se taky ještě musím hlavně podívat. To tady taky není. No, kam jsem to sklo dal? To bude se někde zašitý, někde v tady tom bordelu, co tady mám. Jasně, že tady je někde zašitý, tady. Tak, to by mohlo stačit. Jenom já teď nevím, jaká je barva podlahy v tom, no. Já takhle zoomnu. Jo. Dub a smrk. Takže tady vezmu dub a smrk, ne, tady ne, dole. Tak, dub. Dub. Ten mám tady a smrk mám tady. Tak, a jdu ven. Tady přes můj bednovou místnost. A ještě bych mu na taky mohl sežrat nějakou tu mrkev. A já myslím, že tam se nějaký zvíře dokonce mám. Jenomže mi vlastně to zvíře uteklo. Nebo já nevím, jestli mi neuteklo. Já vím, akorát to, že jsem sem tahal dvě zvířata. Co jsem jenom tak našel. Jednu ovci, to je tady. A asi prase nebo krávu. A to tady samozřejmě není. Dobře, takže fakt nevím, kudy utekla. Tady se to ani nikudy utéct prostě nedá. Možná tak tudy. Nebo já, že bych to už věděl? Ne, to je blbost. Aha. Tak to zase taková blbost není. No dobře, no tak asi utekla tudy, přes to schodiště. I když tam stejně není moc přes utíkat. No, prostě já to řešit nebudu. Prostě utekla, najdu si novou. Takhle problém to asi není. Tak, teď budu jenom cít nějak rozdělit ty místnosti, protože ty ovce tady zabírají poměrně dost místa. Ale tak ono je se pravda, že ovce jako jediný zvířata potřebují něco důležitého k tomu, aby dělali to, k čemu jsou stvořený. To znamená, že ovce jsou tedy stvořeny k tomu, aby mi vyráběly vlnu. Ovšem ovce kvůli tomu, aby mohly vyrábět tu vlnu, potřebují trávu. Což ovšem nikdo jiný nepotřebuje ze zvířat. Jasně, tak bych se možná mohl vzít nějakou hlínu. No hlína, ne, hlína nepočká, hlína je důležitá. Tady si takhle vykopu dveře.
Jo, to možná nebylo moc chytrý kvůli té ovci, no nevadí. Ona už tak uteče, no to je jenom její blbost, že uteče, taky tady něco sežer, no. Buď bude tady ve skladišti mým zavřená, nebo prostě něco sežer, no. Její blbost. Tak, co jsem to chtěl? No, to zapomněl. No. Jo, hlínu mám tady. Tady je hlíny plno. Jo, to není hlína. Hlína je totiž tady. Tak. Tady je hlíny plno. Spousta hlíny. To bude hlíny. Tam bude bordel ty hlíny úplně na té zemi. Tak. Myslím, jsem se to asi vzal možná až trochu moc, ale ještě mi tady hlavně chybí ta sekerka. Sekerka. Nejlíp kamená. Jo, tady je. Nemůžu, ona je poškozená. To budu radši kopat. Ne, nebudu to kopat rukou. Kamení. Mám někde tady kamení? Kamení by mělo být tady někde. Jasně, že tady je spousta kamení. Tak, já si jenom opravím tu sekerku, abych s ní mohl pracovat. Ale kde mám ten stůl? Tady je stůl. Tak, do stolu. Hodím sekerku. Která patří ovšem doprava a ne dolů. A opravím ji, kolikrát jen budu moct. Tak, opravuju. Kameny tím opravováním otravuju, tak. A mám krásnou novou sekerku, která sice není nová, ale vypadá jako nová, protože není vůbec poškozená. Tak. A já teda... Ona nezdrhla, jo? To se teda fakt divím, že mi nezdrhla. Protože každá ovce by tedy asi zdrhla, kdyby mohla. Ale víš co, ty prostě nezdrhneš. Tak, ten mi tady trochu zazdil, má taky domácí vězení, ale mají tady volnosti snad až dost, ne, jako mají tady spousta místa, je jich tady málo, takže já myslím, že jsou v pořádku ty ovce. Tak, tady toho dřeva asi nebudou spotřebovat, protože přece jenom, je to jenom ten rám spodní. Tak, já bych to tak mohl tak rozvrhnout. Tady by mohlo být takhle, a tady by byly krávy. Jo, to jenom muselo zaž tak špatný. Takže to rozvrnu takhle. Nebo ještě nevím, jestli budou přímo krávy. Každopádně, co bude důležitý, což taky musím udělat někdy v offscreenu, protože natáčet to asi nebudu. Musím udělat kolem dokola, musím dát prostě sklo. Tady to všechno vykopat, takhle tři bloky, nebo aspoň dva. Vykopat a dát tam zkrátka sklo. A do každého tady toho výběhu prostě dát dveře, aby jsem k ním mohl dovnitř. Aby jsem prostě nebyl závislý akorát na tady tom, na tady té okolní stavbě, tak prostě něco takový dlo, co je tady, tady ta chudba bude i vlastně kolem dokola bude. A vlastně díky tomu budou do každého výběhu nějaký vchody a vlastně nebudu muset tady, no vlastně teď neotvírám dveře, teď tady vlastně rozbijím sklo, ale nebudu muset otvírat dveře. Jenom tady je taková rozhledna vlastně, aby jsem se mohl dívat, jestli už třeba ovce mají vlnu, jestli krávy mají. Krávy mají, co mají krávy? Jestli krávy mají kůži, ne. Jestli mají krávy, jestli ty malý krávy už vyrostly, no, abych to tak řekl. Jestli už tady všichni zvířata jsou dospělí, aby mohl jít někdo na porážku. Takže už tady čumí z toho okna, jako bych chtěla utéct, ale nech pro sebe nepustím, protože čím víc ovci pustím, tím méně budu mít produkci vlny. Tak, a já už jsem se mohl konečně pustit, mi to tady to už vatlání do stavby. Tak, já to udělám, jo, na břízu jsem zapomněl, no, nevadí. Tak to zkrátka bude teď bez břízy, nahoře. Nebude tady břízový rám. Tak, takhle, dám sem ještě sklo. A takhle to celý zadělám. Jinak ještě nevím, co tady bude. Já teda možná by jsem nejdřív mohl načrtnout. No, načrtnout spíš, nastavět. Nebo prostě tady takhle dám bloky. Jak to asi tak bude. Velký ty výběhy. Moc to teda velký není. Čekal jsem teda, že to bude větší. Ale tady je to menší, takže tady budou asi slepice a... Nebo je to vůbec menší? Jo, je to jasně, že to je menší. Tady budou prasata. Slepice a tady poměrně velký výběh, nebo alespoň větší než tady ty dva. A bude to pro krávy.
protože krávy jsou nejlepší zvířata, co tady jsou, co se týče jídla, protože prasata ty maso nedávají moc, nebo jako dávají maso, ale nedávají mlíko nebo kůži. Slepice, ta sice dává vejce, ale její maso není zase tak výživný jako maso z té krávy. A nakonec je tu kráva, která přece jenom je asi nejlepším zvířetem, co tady je, protože vlastně dává mlíko. Když chci, tak si můžu vzít od ní mlíko. A když ji zabiju, tak můžu dostat i kůži nebo docela dost výživný maso. Tak. Jo, takhle by to nějak mělo vypadat i tady, jenomže samozřejmě tady to vypadá úplně strašně, protože já přes to bílo vůbec nic nevidím. Moment, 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 tady něco došlo. To by mělo asi dojít dřív, mnohem dřív. Moment. Já to říkám pořád to moment, ale no. Teď si tak říkám. Ty animace to asi nejsou, co? Jasně, že to nejsou animace. Detaily? Já nevím, kde to je. Prostě já hledám, jak se spojuje to sklo. Což já tady nikdy nevidím. Jo, tady. Spojený textury, rychlý nebo pěkný. Jenom to, aby to bylo hnusné, ale rychlý. Tak. Tak, a už aspoň konečně přes to aspoň něco málo vidím. Rozhodně je to lepší jak tohle, proto, teda vlastně, rozhodně lepší jak to předtím, protože vlastně tady je to úplně to samé jako tady. Tak, tady mám takové krásné okno děravý, je ještě, že ovce jenom skákat. Takže se mi, vlastně umí skákat, ale jenom skákat dva bloky, to musí být nějaký klokani nebo co. Ten, tady ještě tak oddělám to sklo. Protože tady bude další sloup. A teď nevím. Jo, asi to bude. Zase nahoře bude bříza. Já si teď tak obávám. Já přece ty sloupy neuvidím. No jo, no. To by zkrátka nedošlo, že přece ty sloupy asi nic neuvidím. Ale jo, uvidím, uvidím. Tak když se podívám v oce, tak vidím docela dost daleko, když tady budou ty sloupy. Oni ty sloupy kryjou především stěny, takže zvířata budou normálně vidět. Takže to je pro mě dobrá zpráva. Že to nemusím celý předělávat. No teď to musím stejně předělávat, protože jsem tady blbě položil blok. Tak. Potom se ještě od ovcí budu muset vypůjčit trávu, protože musím ještě tady místo tady těch dřevin, místo ty. Hele, počkej, tady jsou slepice, teď je pryč. Pojď za mnou, pojď. Hele, obilí, obilí, pojď, pojď. Pojď za mnou. Ale vy nechoďte, vy se opovažte někam vůbec chodit. Opovažte se. Pojď. Ne, ne. Hele, já vás všechny tady zabiju, mě už to. Ne, já vám zabít vás nebudu, ale pojďte za mnou. Ale ne, ne, vy ne, vy, co jste vylezli, pojďte za mnou. No, krásně, jsme tady. Tak mi všechny, jste mi celý chlívek prostě vylezl ven, no to je teda nádhera. Pojďte za mnou všechny. Tady ovce skákají dolů. Počkej, hele, nějak se mi to tady začíná trochu hroutit systém. Zpátky. Pojďte. Ne, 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 ne. Počkej, tě tam schodím dolů. Hele, vypadněte. A ne, jako, a nechtěla byste vypadli tam. No, krása, no. Ale ovce, asi vás prostě. Mě prostě strašně moc ovcí uniklo, takže já to udělám takhle. Omlouvám se ovečky, ale vážně, já nemám na výběr. Protože já vás tady chtěl mít uvnitř víc, jenomže zkrátka vy jste nechtěli. Tak to udělám takhle, já mám tady obilí. Ať je vás tady víc. Tak tady už je jedna malá ovce. A tady ještě budu takhle rozklikávat obilí, protože nevím, která ovce už to obilí měla, protože vůbec žádný efekt toho, že by to obilí měli, nevidím. Tady zrovna ty malé ovce běžely, by prosetili tu trávu, teda trávu, tady té pšenice. Které by tu pšenici chtěli. Jenomže já jí tu pšenici nedám. Ale tady jsem to zase rozmlátil, tady zase další provizorní dveře. Tak to zničím. A bychom taky možná mohli konečně dodělat to sklo, no. Tak, to sklo mám překvapivě nějak hodně.
To jste mi za to ještě ani nikdy nestalo, že by jsem toho skla měl víc než potřebu. Vždycky jsem měl toho skla mý než potřebu, jenomže ono vlastně, když to tak vezmu, tak vlastně teoreticky toho skla mám pořád ještě málo. Protože sice jsem tady dostavil výběh pro zvířata. Jenomže čemu je takový výběh, když zkrátka jednoduše je tady ještě tady to sklo. To taky potřebuji nějak zrušit. Tak tebe odkopu. A tu jsem nahrazovat tady tím novým sklem, protože ta rozhledna je nejdůležitější. Když se budu dívat po všech zvířatech, jak se jim tady vede. Takhle, ještě tady. Tak, tam je nějaký pavoučisko, chce vlézt do domu, teda do domu, no. Vlastně to je takový dům, provizorní dům, který ani není dům, je vlastně dům jenom pro zvířata. Tak, ale proč tady kopu tady to sklo, je to vlastně tak průhledný, že já přesto ani nevidím. No dobře, no. Tak, ale to je to už normální sklo, to se musím zbavit. Tak. A ještě tady to sklo, to je taky fuj. Tak. Se bojím, jsem někam nespadl, protože já přes to sklo fakt nic nevidím. Teda jako, no, vidím přes ně, ale bohužel až moc, takže by se mohl klidně propadnout. Tak, a mám tady krásný výhled na všechny zvířata, přesně takové to nějak mělo vypadat. Chci něco takový udělat i nahoře na normální farmě, kterou teď poslední dobou nějak nevyužívám vůbec, protože toho jídla mám strašně moc najednou. A to jsem asi jenom 3x nebo 4x sklidil plnou farmu, takže to je dobrý. A já myslím, že to je už dokončený, dokonce snad. Teď už jenom ty ovce zavřu. Aby tady měli klid. Tak, zavřu. Moment, ještě tady tam zavřu. Dveře. Tak. A já myslím, že už to je snad dokonce i všechno. Ještě teda samozřejmě všechno není, protože tady jsem se trochu podíl tady tím sloupem. Tady se budu spousta let kopat tady to dřevo, protože nejenom, že to dřevo kopu rukou, takže to za prvé trvá dlouho díky té ruce a vlastně ještě za druhý lítám, takže to trvá ještě mnohem díl. Tak, konečně. A já se normálně bojím, že tady to ovce mi uteče, jenomže já si pak vždycky uvědomím, že tam je to sklo. Ono to sklo je vážně hodně matoucí, takže já fakt nevím. Tak, tady bych to ještě rád odkopal takhle. Protože tady bude další dřevo. Takhle. Tak, ty co čumíš? Nečum na mě. Tak. A mají tady takovýhle sloupy. Tak, já myslím, že to bude docela pěkné, až to takhle bude celý. Až bude tady to normální sklo zrušený. A bude tady jenom tady to čistý. Ale prozatím bych se chtěl tady rozloučit. Tady ten díl má jenom 23 minut, no to je jedno. Takže v tom díle jsem si konečně vyrobil nějakou farmu na zvířata. Zatím bez zvířat. Ale zvířata budou v dalším díle, nebo možná, že v dalším díle bude cesta na měsíc, to ještě přesně nevím. V dalším díle by se možná udělal, no to by se musel to špatný. Že by jsem si v dalším díle přistál na měsíci a vyrobil základnu. Věci už tomu mám. Palivo mám taky, energii taky. Vlastně jen co potřebuje, jenom vzít raketu a doletět tam. To je úplně všechno, co potřebuji k tomu. Tak baterka je už určitě nabitá. Dokonce se nabil i ten. Tady to zařízení energetický. Aur je fuč. Tak a ta nám ještě trochu uhlí, aby se to nějak nabilo. Tak trochu uhlí doplníme. A baterka bude za chvíli doplněna taky. Tak ty torčky, co s těma torčkami, já někam rozlázím, no tak třeba takhle, torčky, tak. Už by to mě za chvíli nabitý. A já teď jenom čekám, až se to nabije. Tak, energie pořád roste. A za chvíli už ta baterka bude úplně plná, tak. Moment, je plná? Není plná, tak budeme to ukazovat, že je plná, když není plná. Tak a je plná, konečně. Mám dvě plné baterky, plus, to asi není všechno, podle mě mám tady ještě nějaký v záloze schovaný. Jo, dokonce dvě plné baterky a další dvě mám vyroben prázdný. Tak, vzduch si určitě někdy doplním,
Paliva tam mám dost, myslím. Já se tam ještě teda jdu znovu podívat. A kolik mám v tom nádrži na palivo? V rafinerii mám asi tak, jo, 5000 paliva, což je na 5 kanistrů. To znamená, že by se mi tady to vystačilo asi tak na 7 letů na vesmíru a se zpátky. Takže určitě dost dobrý. Sehnal jsem to velice snadno a to tak, že jsem letěl do tomto kráteru, který momentálně nevidíte, protože jsme nechtěli otevřít dveře. Tam je do toho kráteru, který pořád nevidíte, protože tam mám stromy, tak ještě od nějakého jiného místa, třeba odsaď. A vy ho pořád nevidíte, protože mám krátkou vzdálenost. No dobře, no takže prostě je tam ten kráter. A ten kráter vlastně je docela hluboký, je tam dost stropy po těch stěnách, tak jsem prostě vzal ten těžák rupy. A ani jsem nevytěžil jedno ropné ložisko a měl jsem z toho asi 10 kanistrů paliva. Což je hodně dobrý. Mám tady ještě nějakou zásobu, jo, to už moc teda není toho paliva. Tady tím těžákem na palivo. A já tam nedal to hlíno. No nevadí. Všechno bude v příštím díle. Já se teda to příštího dílu mezi tím dodělám v té farmě. Hele, jo, já už jsem se jako, že to je nějaký zombák. A on je to, jsou tam ty hlavy jejich strašidelný. Tak já se teda do příštího dílu, jo, tady mám dokonce ty dveře. No to je teda něco. A znova teda říkám, že do příštího dílu si už dodělám tu farmu na zvířata. A bude to už dodělen tak, že... To je, zavři se. Tak. Bude to dodělen tak, že bude ten okruh kolem toho skleněný a bude teda průchozí, budou tam dveře. A budu za těma zvířatama moc chodit. Nebudu muset prorážet sklo a prostě se tam nějak dobývat. Tak a v příštím díle, jak už jsem říkal, tak možná, že budou ty prasata a všechny ty zvířata tam budou spát. A tady to by byl asi konec tohoto dílu, takže já bych se tady tím chtěl rozloučit a zatím zdar.